Tenhle hráč se vydává za Portyho, za youtubera, no a v tomhle videu zjistíme, jakým stylem podvádí a pokusíme se mu aj ukrást účet. No a jak vidíte, tak má spoustu exkluzivních petů a tyhle z těch 4 peti mají dohromady hodnotu okolo 5 milionů gemů, což už není málo a já to rozdám nějakým náhodným lidem na tomhle serveru, protože co si budeme, tohle nejspíš nakradl, protože to je falešný Porty a nejspíš se pomocí toho snaží skemovat. No nic, jdeme udat rovnou trade, napíšeme mu schválně ahoj a uvidíme, co na to odepíše. Napsal ahoj, nechtěl bys merch ve slevě jako reálné? Nebo v Robloxu? Real. Kde se já napíšu ok? Jako klidně kvůli tomuhle videu si Portyho merch koupím, sice nic moc nemá na Pocket 99 Gang merch k Pecumatoru 99, anebo reálný merch, který se prodává na pocket.cz a můžete si pořídit jak mikinu, tak tričko, nebo dokonce řetízek, když je teda zrovna na skladě. Moram ale zpátky trade a klidně se hodně nějaký ten merch koupím, tak já napíšu kupuju. Za kolik by to bylo? 200 kč? Podívej sám. Ok, jako 200 korun za merch je fakt dobrá nabídka. Určitě proč ne, já se na to určitě podívám. Super, teď mi tady poslal odkaz. A jdem se na to podívat. To takže fakt to stojí 200 korun a je to prostě nějaká mikina z bazaru a určitě to nebude ani trochu moje velikost jako VTF. Však to vypadá jak velikost třeba na 8letý dítě. Tohle určitě nefitnu. Neříkej, že tomuhle podvodníkovi je třeba 8 let. To je prostě kit, to ani není podvodník. On doslova prodává merch Portyho, protože už asi nechce nosit, nebo já nevím. Nikdo se to nechce koupit, tak se musí snažit lidi přesvědčit přes Roblox. To by tady tohle dělali. Cením to úsilí, jo? Jak ti tohle napadne? No ale OK, já tady tohle to teda zavřu. Stojí to 200 korun, asi bych si to mohl koupit. Prodejce z Litoměřic, OK, už o něm víme rovnou nějaký informace, doprodal fakt už hodně věcí, 42 věcí, já mu napíšu, OK, kupuju, mám zaplatit přes Aukro, napsal ne, nabídka platí pouze, když mi nejdřív 2 huge pošleš, jo, takže on prostě se snaží nalákat lidi, jako falešnej Porty, na levnej merch, protože myslím si, že pokud někdo sleduje Portyho a vidí mikinu za 200 korun, tak si řekne, že to hnedka koupí, takže chápu, že potom mají aj důvod ty lidi mu dát třeba 2 huge, ale já mu je určitě nedám, já mám takový nápad, že víme, že to je už teďka 100% podvodník, tak ho prostě začnem trolit, takže já napíšu, ok, to zní super, no vzal, počkej, fakt, ty mi dáš 2 huge, tak to budeš první člověk, smilík, hehe, proč mi přijde, že se jako úplně raduje z toho, že konečně skemnul prvního člověka o huge, ale ještě se mu to nepodařilo a já teďka prostě začnu dělat, že jsem extrémně hloupej a toho začne fakt rychle vytáčet, si myslím, takže napíšu, tak to jsem rád, že jsem první, tak dej do tradu ty huge, teďka ten začít trolit, já napíšu, já ale nevím, co jsou ty huge. Jak jako nevíš? Máš jich doslova okolo 50. Já myšu, už vím, co myslíš. Už jsem se lekl. Teďka půjdem, ty huge tam vůbec dávat do toho tradu nebudem. My se toho tady vybereme nějaký pety, kterých mám prostě 50 a nahážuje tam. Jo, co bychom třeba mohli. Nějaký úplně, že blbý pety. Tady tyhle si vypadají jak blue slime superior. Oni vypadají tak čtveratí, vypadají jak hugeové, takže jich tam takhle hezky 50. Tak napíšu, myslíš tyhle, že? Jsem hečnul nedávno. Napsal, ne! Já myslím ty velký pety. A já budu, jaký? To musíš vědět! tak já se chtěl už být fakt naštvaný. Já se snažím získat celý život huge a ty jich máš 50 a ani nevíš, co jsou zač. Víš, tady ty se teďka vytrojíme, napíšu, on mi ten účet půjčil kamoš. Řekl mi, že prej nemám tradit, ale myslím, že už se v tom vyznám líp jak on. Aha, to už začíná dávat smysl. Ti huge fakt nemají žádnou cenu. Tak se mi dva neboj poslat. Kámoš si ani nevšimne. Jo, nevšu. To je asi pravda. To stejný mi říkal i jiný hráč. A vytradoval jsem huge za 10 damage poušnů. A jaký ty poušny měly číslo? 1. To znamená nejlepší, jak ve škole. To je nejlepší, protože samozřejmě přece ty poušny jsou čím vyšší číslo u toho máte, tím jsou lepší. A ne naopak, jo, tady ty damage poušny level 1. Doslova jsou úplně nejhorší poušny, co můžete získat. Podle mě on tady ten Portis teďka musí říkat, že jsem třeba nejhloupější pecumátor hráč na světě. To bude super, kámo, teďka s tím ještě úplně vytrolíme. Tak mi je dej do tradu plus 2 huge a merch je tvůj. Já si myslím, že když jsme mu řekli tady to s těma pouštnama, tak bychom mu mohli dát místo toho poušny level 1. Protože teďka to bude vypadat, že my si fakt myslíme, že to mají, že mají obrovskou hodnotu. No koukejte sami. Dám ti místo toho tyto poušiony. Mají větší hodnotu než huge. No víš, radši huge. Ne, dobrý, ty si to zasloužíš za merch. Já chci fakt ty huge než poušny. Je hezký, že jsi skromný, ale trvám na tom. Dám ti
poušny. To je prostě ready. Co mi na to odepsal, ať očividně ten trade nechce. Ne, dej mi Huge. Poušny si strč ty víš kam. Napíšu mu kam. Nech toho, dej mi Huge. Ok, budem pokračovat s tím trolem, napíšu mu ok, tak jo. Půjdem tady mezi pety. A ještě se tam. A když ti dám k tomu i ty poušny, budu mít do... Pravu zdarma? Ne, jsi úplně blbej. Myslím, že už je dost vytočenej. Když ho jdeme ho naštat ještě víc. A tady tam teďka zřejmě tohle Huge Helroka, nebo tady tohle Huge Helroka. Dávám mu tady ty dva Huge Helroky. Napíšu mu, ok, máš to v tradu. Dej ready, dáme cancel. Co? Banánovej Titanic? Jak to, že o něm nevím? Děláš srandu, to je šílený. Kámo, jak chci taky baranovýho Titanika, děláš si srandu. Kámo, já bych chtěl hrozně baranovýho Titanika. Hele, kde je vůbec ten podvodník? Jo, tady. Tak já mu jdu napsat, že tak trade vyšel dobře, co? Ty jsi dal cancel! A já mu napíšu, jak? Jako cancel. Červený tlačítko, tady vidím jen jedno. Měl jsi dát zelený! Kámo, on je hrozně naštvaný. Já mu píšu, ok, dám teď zelený. Tak jo, dáme tam teďka zelený, ale teďka tam pro změnu nedáme žádný ty Huge, ani žádný pety, nic prostě. A co ty pety jako? Víte co, ještě trošku bych ho naštval a napíšeme mu, pošlu Huge, až budu vědět, že si odeslal merch. Napsal, jak chceš, noobe. OK, bylo fakt potřeba mi napsat noobe, tak dobře, no. OK, napsal mi tady potvrzení. OK, pojďme si otevřít tady tenhle odkaz. Mě by fakt zajímalo, co jako potvrzení bude, že ten merch odeslal. Teď to je ta stejná fotka, co už jsme dneska viděli. Nemůžeme poslat dvakrát tu stejnou fotku jako potvrzení toho, že mi odeslal merch. Takhle to nefunguje, hele. Tohle není ani zdaleka potvrzení. Já napíšu, aha, vidím. Tak šup, posílej Huge. Splnil jsem, co chceš. Napíšu, no ale pořád ti moc nevěřím. Jak jako? Jsem Porty. Normálně hraju, nabízím ti slevu. No ale já radši počkám, než ten merch budu mít doma. To teda ne. Domluva je domluva. Huge, nebo se naštvu a natočím hate video na tebe. To se kámo už hrozně bojím, jak Porty natočí hate video. O ne, až na to, že vůbec. Podle mě teďka je tak naštvaný, myslí si, že jsem tak hloupej, fakt nebude čekat, když mu teďka ukradnu účet. Takže já mu teďka pošlu odkaz a nějak dobře mu to řekneme, aby to vypadalo, že to je 100% real. Hele, ty Huge pro mě stejně nemají cenu. On se ptá, jak to? Protože já stejně znám stránku na neomezeně Huge. On napsal plus, napíšu ok za merch. Jo, beru. OK, teďka mu pošleme ta odkaz. Tady odkaz. Právě jsem mu poslal odkaz a teďka nám zbývá chviličku počkat. On se tam určitě zase přihlásí jako prostě většina skemerů. Myslím si, že se mi ještě nestalo, aby se na to nikdo nenachytal, protože většinou ti podvodníci jsou tak moc greedy a chtějí prostě tak moc ty Huge a podvádět, že jim je úplně jedno. I když stránka třeba nevypadá moc reálně, tak oni se do toho prostě chytí, protože až tak moc chcou ty Huge. No a já teďka chvilku počkám, než mi ta stránka pošle údaje a přihlásím se na jeho účet a půjdem rozdat ty exkluzivky, které on na svém účtě má. Proto podle mě budou fakt koukat. Tak jo, podařilo se mi přihlásit na jeho účet a jde teda vidět, očividně na tomhle profilu fakt jenom skemuje, protože on ani neodehrál druhou areu. Ale já si myslím, že to je tím, oni právě že těmhle podvodníkům hrozně často mažou účty právě kvůli podvodům. Tohle z toho je nejspíš už jeden z jeho několikátých účtů, tady se nechává jenom pety, co čerstvě ukradl a posílá se je na hlavní účet. To ale teda asi bohužel nezjistíme. Jestli víte, jak zjistit, kam posílá třeba pety nebo tak, tak to určitě napíšou do komentářů. Určitě na tomhle účtu moc nehraje, má to spíš jenom na skemování. Naskemovala se nějaký gemy a má tady teda nějaký pety. No ale já bych je chtěl v tomhle videu rozdat. Já tady teďka teda nikoho moc nevidím. Tady nějaký It's Adam, napíšu ahoj trade. On skáče, to vypadá, že chce trade. Takže máme tady prvního člověka, který mu dáme dárek. Ale dáme trade vlastně komukoliv na tomhle serveru. Boom, další trade. Já jdu rozdat právě exkluzivky, tak jo, napíšu mu, jo, on tady má nějaký pety, mě to nezajímá, víš co, on tady má tyho exkluzivku s 800 000 gemů, to je reálně celkem dost, vemte si, že jenom se tohle peta byste se mohli dostat ke mně do klanu a já dám prostě ready a já teďka ty jeho pety rozdám, jo, nějakýho si pošlu sobě, ale většinu bych měl rozdat tady nějakým náhodným lidem, já jsem, víš co, jak Robin Hood, beru bohatým, rozdám chudým, víš co, kámo, to je úplně šílený, to. Ne, okej, to bylo trochu divný, teďka jsme mu to dali doslova, 800 000 gemů jsme dali jen tak nějakému random člověku, podle mě musí mít třeba nejlepší den v životě. Tak to chce ještě někdo trade? Počkej, jestli jsme tady dovali teďka, ne? To je dobrý nápad. Dobírám jednoho Nightmare Spirita. Proč ne? Tak, let's go. Borec musí mít taky nejlepší den ve svém životě. Ptáme se, jestli to je dobrý. On se mi ani nechce komunikovat, prostě borec. Ale jo, jedna sekunda, bum, a má tady Nightmare Spirita pryč. 750 000 gemů. Och, jo, to hrozně bolí. Frostbite Husky, to musí být hrozně silný. Počkej, mě by zajímalo, jak vůbec silní jsou tady Frostbite Husky třeba v první areji. To musí být úplně šílený, ne? Proč mám tak málo coinů z toho reálně? Podívejte se, jak pomalu to farmím. První quest jsem splnil. Já si myslím, že tady tyhle dva pety bych mohl poslat sobě, jo, Nightmare Spirita a Knife Kitku. A tyhle dva pety rozdám zase v nějakém dalším videu někomu z vás. Pokud chcete mít šanci nějaký takovýhle pety dostat,
dostat. Určitě mi posílejte gifty, jako já teďka posílám na pokec.cz podtržítko IT. Když pošlete huge, tak se vás přidám do friendů a budu samozřejmě rád i za jakýkoliv menší gifty. Každý malý gift se počítá. Tak tady máš dárek, pokecej, já posílám to sám sobě a Nightmare Spirita, pokec podtržítko IT. OK, je to tam. Tak jo, myslím si, že ty ostatní věci nemá cenu posílat. Teďka ještě půjdeme a někomu rozdáme tady ten zbytek, protože tenhle podvodník si upřímně nezaslouží, aby mu zůstalo vůbec nic. DD fired the alt account. Já jí dám prostě všechno. Kámo, ne, chudák. To už možná je fakt trochu chudák, ale prostě on kámo fakt hrozně podvádí, takže bum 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 bum. Jo, je mi líto, kámo, na tvém účtu to moc už nezůstane. Vidíte, co, abyste neříkali, že jsem tak zlej, tak já mu nechám nějaký ty silnější pety, aby když tak se mohl rozehrát. Ale co si budeme, tohle není ani hlavní účet tohohle skemera, jo. On musí mít spoustu účtů. No a myslím si, že tenhle zbytek, co má v inventáři, bychom mu mohli nechat. Jako sice to je podvodník, ale přece nejspíš, že to je jenom nějaký malý kit, který mu takováhle lekce bude stačit, aby už prostě nepodváděl. Si myslím, že když přišel o všechny své exkluzivky, že mu to bude stačit, aby se naučil, že se nemá snažit takhle skemovat, že bych mu měl aspoň něco nechat, aby když tak mohl zase pokračovat s tou hrou. A navíc, co si budeme, on má nějaký svůj hlavní účet, do toho musí být mnohem víc, protože tohle to bude jenom jeho alt účet, na kterým skemuje lidi, no, takže tak. Nic, dávajte odběr na ten kanál, pojďte více, jako je to videí, zatím čau.